Ahoj, jmenuji Lenka a vítám vás u tohoto videa. V dnešním videu vám ukážu, jak za vás AI může zeditovat video. Konkrétně video 9:16 na výšku, které můžete využít například pro svůj reel. Konkrétně se jedná o stránku nebo aplikaci captions.ai. Nabízí vícero nástrojů, já bych se na nich chtěla detailněji podívat v jednotlivých videích, takže k této aplikaci se určitě ještě vrátíme. Tato aplikace má navíc zdarma verzi, ve které se nachází nějaké úplně základní funkce. Já si ale aplikaci předplácím, konkrétně mám verzi Pro, která mi bohatě stačí na tyhle ty využití. A zrovna si myslím, že tato funkce je součástí verze Pro. V moment, co se zaregistrujeme, tak se dostaneme na tady tuto hlavní stránku. Dnes mě konkrétně zajímá tato funkce AI Edit. Nahráme si video. Já vám to video tady asi někde sem pustím před tím, než ho nahraju, ať máte porovnání, jak to vypadalo před a jak to vypadalo po. Ahoj, jmenuji Lenka a toto video, které právě sleduješ, za mě se stříhala umělá inteligence. Pokud chceš vědět, jak jsem toho docílila, podívej se na můj YouTube kanál, kde jsem nahrala tutoriál krok za krokem, jak jsem docílila tohoto výsledku. Je to jednoduché, rychlé a praktické, tak se na to pojď mrknout. Video najdeš tady dole odkazu. V moment, co jsem video nahrála, tak máme tady na výběr jazyk, kterým hovoříme, což je čeština, podporuje tu češtinu, za mě naprosto super. A máme si dobrat styl, ve kterém AI bude editovat. Je jich tady hodně, nějaké premium a basic tady máme. Basic jsou očividně jenom titulky, to tak vypadá. Jo, že to jakoby sestříhá za vás a přidávám titulky. Ale když už to děláme, když už se na to takhle detailně díváme, tak ať je to pořádný, ne? OK. Tohle vypadá nadupaně. Tady se mi úplně nelíbí ten text. Mohli bychom si těch stylů vyzkoušet víc, protože za mě je tady toho opravdu hodně, takže bych dala nějaký 3. Tady ten puls bude asi zajímavý. Dáme confirm. Tak, už se nám to tady zpracovává. Tak to byla rychlovka. Ukaž. Takže vytvořilo mi to tady i nějaký zvuk, vyloženě texty, efekty. Ahoj, jmenuji Lenka a toto video, které právě sleduješ, za mě se stříhala umělá inteligence. Pokud chceš vědět, jak jsem toho docílila, podívej se na můj YouTube kanál, kde jsem nahrala tutoriál krok za krokem, jak jsem docílila tohoto výsledku. Je to jednoduché, rychlé a praktické, tak se na to pojď mrknout. Video najdeš tady dole odkazu. Zbytečně to podle mě nechalo tady tu pauzu na konci. To jsem mohla zkrátit, ale... Berou nám práci! Ježiši! Bože můj, to bylo během minuty hotový. On to měl během minuty. Abyste tu se mnou nemuseli čekat, tak jsem se pro vás za kamerou připravila další 3 různé AI sestřihy a teď se na ně společně podíváme. Ahoj, jmenuji Lenka a toto video, které právě sleduješ, za mě se stříhala umělá inteligence. Pokud chceš vědět, jak jsem toho docílila, podívej se na můj YouTube kanál, kde jsem nahrala tutoriál krok za krokem, jak jsem docílila tohoto výsledku. Je to jednoduché, rychlé a praktické. To je démonický. Video najdeš tady dole odkazu. Tohle je takový jakoby zbytečný. Tohle je takový, že jakoby co si z tohohle vezmete, že nic. Ale je super, že se to dá editovat, takže to prostě můžete dát pryč nebo to můžete nahradit kdykoliv, je to naprosto skvělý. Pořád se mi ale asi víc líbí ten první pro moje účely. Ahoj, tady je strašná škoda, že mám ty titulky přes obličej. OK. Podívej se na můj YouTube kanál, kde jsem nahrala tutoriál. Tyhle generované obrázky jsou pěkný. Je to jednoduché, rychlé a praktické. Tak se na to pojď mrknout. Video najdeš tady dole. Tady nevím úplně, co se stalo. Odkaz na... Dobře. Tady to se nepovedlo. Tohle je takový...
a je titulkama. Tyhle ty generované obrázky se mi třeba líbí jakoby víc, ale i tím rozložením, až mám titulky vlastně většinu času přes obličej, tohle je takový slabší třeba. Tak a poslední. Ahoj, mé jméno je Lenka a toto video, které právě sleduješ, za mě se stříhala umělá inteligence. Pokud chceš vidět, jak jsem toho docílila, podívej se na můj YouTube kanál, kde jsem nahrala tutoriál krok za krokem, jak jsem docílila tohoto výsledku. Je to jednoduché, rychlé a praktické. Tak se na to pomeň mrknout. Video najdeš tady dole v odkazu. Wow, ok. Když beru v potaz to, že všechny můžu editovat, můžu si ty titulky dávat kam chci, asi se s tím dá hrát, je to super a strašidelný zároveň. Vidím jednu nevýhodu. Já předtím, než jsem na to začala natáčet toto video, tak jsem tuto funkci testovala, abych zjistila, jestli vůbec stojí za to na toto video natáčet. Předtím jsem testovala se záběrem, který byl ve Full HD. Teď jsem vkládala záběry, které byly ve 4K a Captions si z nich udělalo záběry ve Full HD. Snížili tomu kvalitu, což je taková asi jedna velká nevýhoda, protože když skládám záběry ve 4K, tak chci, aby zůstaly ve 4K. Já chápu, že ty templatey, podle kterých se to dělá, tak asi třeba ve 4K nebyly nastaveny a proto si to převede. Ovšem, pokud chcete, aby ty záběry zůstaly ve 4K a potom jste si vyexportovali formát ve 4K nebo ve 2K a ne ve Full HD vyloženě, tak to může být problém, protože mě se to automaticky převedlo. Od toho tady jsme, aby jsme si to řekli, aby vám to ukázala, tu moji zkušenost. Může to být ještě samozřejmě jinak u každého individuálně nebo postupně přidají, aktualizují, nevím, kdy se na toto video díváte. Nemusí to být vyloženě už aktuální, tato informace, ale sdílím, jak to je a jakou já mám zkušenost. A to by bylo všechno z tohoto videa. Já děkuju, že jste se dívali, nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neutekly žádná další videa týkající se AI. Já vám děkuju, mějte se krásně a ahoj.